Tak podle tohohle pohledu byste určitě nikdy neuhádli, kde se teď nacházím, protože ani já si moc neuvědomuju, cože se mi to vlastně stalo. No dobře, jsem v Mexiku. Tahle krajina je úžasná a udává tón mé nové kulinářské výpravě. Mexická kuchyně je jako tahle krajina, která vás překvapí, když to vůbec nečekáte. Já vám slibuju, že si zase udělám pár přátel, takže, jak se říká ve španělštině, vamos! Česká televize uvádí S kuchařem kolem světa. Mexiko. To, aby ti nebyla zima. Ochranná vesta. Tak se dáme do práce. Tohle jsou návnady na langusty. Tohle langusta se žere? Tak jdeme na to. Jo, můžem. Jose vlastní restauraci a je zároveň rybář. Ráno souhlasil s tím, že mě vezme na lov. Můžu vám říct, že je to pohádková krajina. Teď jsem vlastně u kalifornského poloostrova, víte, u takového toho camfourku u západních břehů Mexika. Je to tady opravdu jako v pohádce a vůbec by mě nenapadlo, že v Mexiku najdu takhle krásnou krajinu, která je zároveň velmi zvláštní. Tak jedem? Bylo by to asi logické, abych kulinářský průzkum Mexika začal v jeho hlavním městě. Já vás však chci informovat především o tom, jak to vypadá jinde. Hlavní město proto přenechám jiným a vydám se prozkoumat méně známé oblasti. Tamhle jsou langusty? Tam jsou ty koše? OK, bien. Ale ne, 1, 2, 3, 4... Krása, co? Nádhera. To je úžasný. Čerstvější už ani být nemůže. Je krásná. Fantazie. Je to karibská langusta. Ano, tak jim tady říkáme. Teď seš můj parťák. S radostí. Kdy je nejlepší lovit langusty? V listopadu a v prosinci. A je roční období, kdy tady žádný nejsou? V červnu, červenci a v srpnu tady žádný nejsou. Lovit je začínáme až od září. Jasně. Podívej se, Frede, tohle je samička. Aha, tak samička. Jose žije na Magdaléně, na mini ostrůvku, který obývá ani ne 200 obyvatel. Všichni se živí rybolovem. Jose si postavil taverničku, kterou navštěvují turisté, kteří sem přijíždějí pozorovat velryby. Teď je restaurace prázdná, takže se mi Jose může bez problémů věnovat a ukázat mi svou druhou největší vášeň kromě rybolovu – vaření. Jsem Kat z ostrova Magdaléna. Chuděrka, úplně jí slyším křičet. Nechce zemřít. A je to. Tak je to dobře. Je to v pořádku? Jo, teď ji pokapeme limetkou. Rychlá marináda šťávou z limetky. Souhlas? A teď přidám ještě česnekovou sůl. Tak tohle miluju. Jen trošku? Jo, jen trošku. A pak už je vložíme do oleje.
A to je celý. Slyšíš je? Jak křičej? Křičej, i když už jsou na půlky. Pořád ještě žijou. My langusty nesmažíme. To my je tady takhle připravujeme běžně. No, voní to nádherně. Vypadá to přímo báječně. Báječně. Dáme si k tomu tortily, takže si uděláme tacos. Ještě trochu česnekového másla, ale jinak už žádný zabíjení. A teď tortily. Paráda. Jen se posaď. To je krása. Vidíte, tak tohle je kouzelný Mexiko. To je fantazie. No tak, jen si dej. Hlavně klid, klid. Nebudu se modlit. Ještě tohle. To je Fredova práce. Dorazil na Magdalenu až z Francie, aby se naučil připravovat langusty. Už mám všechno? Mám tady všechno? Jasně, přírodně. Přírodně. Je to přírodní langusta? Fazole, tortily a langusty. Co víc si na Magdaleně můžeš přát? Je to všechno jednoduchý a kouzelný. My jejíme jako rybáři, žádný příbory. Hele. To je úžasný. Vidím, že se pořád raduješ. Denně jíš langusty a vychutnáváš si je, jako bys je měl poprvý v životě. Zároveň tě ale chápu, protože je to taková delikatesa. Takže adios. Muchas gracias. Tak tohle bylo na mé cestě první opravdové zasvěcení do chutí mexické kuchyně. Přineseš mi štěstí? Hele, mám pro tebe jeden menší suvenír. Viděl jsem, že máš zástěru, protože seš kuchař, takže ti dám tu svou. Tak, díky moc. Pro hosty. Je moc hezká. Díky moc. A dávej na sebe pozor, Frede. Adios. Hasta luego. Poznal jsem prostý a šťastný život, který je tak osvobozující. Moje pátrání ale sotva začalo a cesta je ještě dlouhá. Navzdory původnímu plánu jsem se rozhodl, že si to tady ještě chvíli užiju. Tak tohle se mi povedlo. Je to druh hřebenatky. Ça s'appelle une almera chocolatée. En fait, c'est une sorte de gamme de mer. Nechtěl jsem kalifornský poloostrov opustit, než si jich pár ulovím. Navíc mě tady doprovází jeden, no, nevím, kde je teď. No, tady ho máme. Je to můj nový kamarád Aaron. Učí mě lovit a za chvíli mi ukáže jeden recept. Zatím to ale vypadá na masakr. Tak jdu zase na to. To není špatný. Skvělej úlovek na tak krátkou dobu. No jo, ale já jich moc nemám. Vždyť máš nejmín 4. Jsem totálně vyčerpaný. A to jsou vždycky v hloubce 5-6 metrů? Ne, když hodně fouká, musíš se potopit 7-9 metrů.
Jinak je totiž moc špatná viditelnost kvůli vlnám, který rozvířej písek ze dna. Sotva popadám dech? Je to docela makačka. Na tohle je naskládáme. Ukaž. Jasně, tím špičatým dolů. Je to pěkný. Od kdy si je lidi připravují takhle? Když tady neměli lidi už co jíst, šli na pláž a tam si takhle připravili všechno, co na ní našli. Je to tradice, která je stejně stará jako tahle vesnice, teda asi 300 let. To je krása. Víš, člověk by řekl, že to je poslední akvizice muzea moderního umění. Pak se musí takhle zasypat, aby se dobře udělali. Je pravda, že to moderní umění dost připomíná. No vidíš? Vaření je forma umění už podle toho, jak se jídlo předkládá. Tak tohle je nádhera. Je to úžasný. Větší radost si mi snad ani nemohl udělat. Vařit takhle uprostřed přírody. To miluju nejvíc. Vařit jako Robinson Crusoe, to je moje. To miluju. Do toho jsem blázen. Takhle to stačí? Super! Jako bychom znovu objevili oheň. Oh la la, cool. A jak dlouho se budou dělat? Asi tak 10 minut. Na Aarone. Zatím si dej pivo. Cerveza. Salud. Budou mít trochu uzenou a grilovanou chuť. Uvidíš, že je to pochoutka. Jenže víš, ve Francii tenhle druh nemáme. Myslíš, že kdybych tohle udělal s ústřicemi, že by to šlo? Já myslím, že jo. Takhle můžeš připravit všechny plody moře. Jsou tak dobrý třeba slávky. Tak díky. Teď už je vytáhneme. Už jsou? No páni, to je úžasný. Podívejte, vypadají jako fosílie. Připadám si tady jako nějaký archeolog. Přesně tak. Jo, je to obrovský objev. Máš pravdu, pro mě to je obrovský objev. Ani si neumíš představit, jak moc velký. Tak jo. Řekni mi, jak se to dělá. Tohle je tortila. A takhle to na ní dáš. A to je všechno? Toto voní. A teď to zabalím? To je něco. Je to vynikající. Nikdy by mě nenapadlo dát si na ně tuhle hořčici. Je to výborné. To mám radost, Frede. Víš, Arone, udělal jsem moc dobře, že jsem svůj odjezd z kalifornského poloostrova odložil. Felicidades. Výstavba téhle trati trvala skoro 100 let. Měří 650 kilometrů, ale najdete na ní 630 mostů, 78 tunelů a dodnes skýtá jedinou možnost, jak se dostat do oblasti kaňonů. Právě mířím do Chihuahua, abych prozkoumal severomexickou kuchyni.
Když říkám prozkoumal, je to příhodné vyjádření, protože tuhle očerňovanou kuchyni vlastně neznají ani sami Mexičané. Abych to zkrátil, tak na severu mají pšenici a dobytek, zatímco na jihu papričky a kukuřici. Dobrý den, kde najdu kuchyni? V dalším vagónu. Mířím do jídelního vozu navštívit šéfkuchaře, abych ani tady nemrhal časem. To vypadá krásně. A teď tam mám přidat maso? Tak, a je to? Jedu do Chihuahua, abych prozkoumal tamní kuchyni. Jestli chceš objevovat kuchyni severu, vystup dřív. V El Divisadero. Proč pak? Protože tam budeš moct ochutnat, co jedí tarahumarové. Dobře, a kde to je? Vystoupíš tady a pak ochutnáš opravdový dobroty. Mějte se. Díky moc. Naschledanou. Les frijoles, la tête dans les frijoles. Voilà. Adios. Vystupuju. Dobrý den. Dobrý den. Pane bože, to je super. Přesně takhle jsem si to představoval. Už mám hlad jako vlk. Nemám slov. Jako Bretonec mám jíst palačinku takhle. To jsem ještě nikdy neskusil. Tak tohle je kuchyně severu. Tacos pšeničné mouky. Toto pálí. Pak hovězí s velkou dávkou chili. No, to se nedá ani popsat. Když máte hlad jako vlk, není nad tohle. Problém je, že mi to jen udělalo chuť. Vidím, že kolem je spousta stánků. To je něco. A tohle bych nazval koblihami z nadívaných papriček zabalených v tortile. Je to podobné, jako byste skřížili italské zeleninové tempuras a savojské fondy. Totální rozkoš. Pak si dáte gorditas. Tyhle delikatesní kalorické bomby jsou vlastně kukuřičné placky, naplněné sýrem, nakládanou zeleninou nebo masovými kuličkami. Ach jo, a tady to vypadá báječně. Tohle je gordita, nadívaná bramborami na koriandru. A tu červenou barvu jí dodávají papričky vmíchané do kukuřičné mouky. Jelikož se to všechno připravuje přímo před vámi, je to na povrchu křupavé a uvnitř vláčné. No to mě zabije. Přesně takhle jsem si Mexiko představoval. Že budu jíst venku, na ulicích. I když vlastně nejste daleko od... Jsem skoro ve výšce 2 500 metrů. Je tady sotva 5 stupňů nad nulou a přesto tady místní jedí venku. To je fakt něco. No tak jo, ještě na cestu. Tohle jsou fazole se sýrem a masem z divočáka. Hledám tarahumary. Ty najdete v horách. Dobře. Super. Zdravím. Ta bunda byla čistá. Šéfkuchař ve vlaku měl pravdu. Le Divisadero je určitě branou do Barranca del Cobre, tedy měděného kaňonu, který je domovem indiánů tarahumarů. Ti sem utekli už před víc než stoletím, aby se vyhnuli nuceným pracím v místních dolech. Dnes jich tady žije přes 50 tisíc a stále bojují s diskriminací, takže raději žijí ve velmi prostých podmínkách. Cestou potkávám Maria. Buenos dias, dobré odpoledne, jsem Fred. Dobré odpoledne, Fred. Dobré odpoledne, Fred. Moc rád vás poznávám. Tam vinegar, que pasa.
Tak tomuhle se říká skočit rovnýma nohama do výrudění. Sotva jsem dorazil a už tady s Mariovou ženou připravuju kukuřičné placky. Nejdřív se ale musí všechno pořádně proprat. Není to těžký. To bych určitě taky dokázal. My tomu říkáme sonoko. Ve vašem jazyce? Ano, sonoko. Sonoko? A jak ve Francii říkáte kukuřičnému těstu? My už kupujeme tortily jako hotové placky. Právě proto jsem se to sem přijel naučit. Ve Francii nic takového nemáme. Neexistuje to. My tortilám říkáme remeke. A jak jim říkáte vy ve Francii? My tomu říkáme krep. Jenže francouzské krep nejsou z kukuřice. Jsou z pšenice a jsou takhle velké. Za to tenoulinké. Jo, tak mi teď prozradíš tajemství kukuřičního těsta, jo? Moje španělština ti připadá legrační, co? Tohle je druhá fáze. Teď je nameleme. Tohle bych mohl zvládnout. A toto budeme muset semlít všechno? Vážně? Vůbec se mi nezdá, že by to mlelo. A přece z toho něco leze. Člověk se přitom zahřeje. To už seš unavený? Unavený? Ne, nic to není. Tohle mě nedostane. To mě ještě moc neznáš. Ty tohle rád děláš? Jasně. Počkat. Prosím, jak to děláš? Takhle z toho uděláš placku. Počkat. Jen počkej. Určitě se mi to povede. Takhle? Určitě bude lepší řídit se tvými radami, než se na to snažit přijít sám. Takhle uděláš větší placku. A taky bude tenčí. Dávej ale pozor, aby se ti přitom neprotrhla. Moje sice nejsou tak krásně oválné jako ty tvoje, ale tak či tak, mám je stejně tenké. Takhle. Hele, dívej. Mario, ochutnej mou tortilu. Ochutnej. No jo, je moc dobrá. Vidíš? No, jen se podívej. Chutná mu to. Zase to vyplivnul. S masem. Ty moje jsou poznat na první pohled. Nejsou tak tenké, ani tak oválné. Co pak je tady k smíchu? Říkala, že tvoje tortily jsou tlusté a že jí moc nechutnají. Tak jsem rád, že z nich máte alespoň legraci. No, je to pravda, přiznávám, tyhle jsou lepší. Terezo, ptala ses mě, jak jim říkáme ve Francii a já ti odpověděl, že krep, ale není to pravda. Teď už to chápu. Tohle je základ vaší stravy. To, co jsou pro vás tortily, to je pro nás chleba. Vypadá to sice jako spartánská večeře, ale musím vám říct, že ty fazole jsou vynikající. Vařily se několik hodin s trochou vepřového. Je to opravdu bomba. Buenas noches. Adios. A je to. U Maria kuchyně slouží zároveň jako hostinský pokoj. Jsem takhle zabalený, protože na noc předpovídají pěkný mráz. Proto mám tolik vrstev.
Mám tady na sobě nejmíň 5 vrstev přikrývek. Naštěstí všechno předvídají. Aha, díky, ty mě ještě zachumláš, to je super. Ne, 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 neber mi to. Ne, ne, chci to takhle dvojitě, to je dobrý. Chci to dvojitě. Umírám zimou. A ještě jedna věc je super, to vám musím ukázat. Tarahumarové si pod hlavu dávají tohle. No, tak už jdi. Dobrou noc. Kávu? Vevnitř? Snídaně tu znamená kávu a pšeničnou tortilu. Ráno se používá pšeničná mouka? Ano. Mám pro vás menší překvapení. Mám tady sebou svou vlastnoručně vyrobenou zavařeninu. Mám ji v batohu. Podívejte. Fredova marmeláda. No jo, jenže je taková zima, že stuhla. Ta marmeláda je stuhlá. To jsem ještě nikdy neviděl. Je malinová, znáte maliny? Ne, nikdy jsem je neochutnala. V Mexiku nerostou? Ne, my je tady nemáme. Tak to ochutnáme. Je to dobrý, ne? Babička má ale mlsnej jazyček. Dáte si ještě někdo tortilu s marmeládou? Tady? Co to tam máš? Co je to? Děda si toho tam dává moc. A pro Luise. Tak tohle je Fredova marmeláda. Tak já si dám taky jednu. Tak, jaké jsou ty maliny? Jsou moc dobré. Ano? Ano, moc. Trochu mi to připomíná jahody, ale je v nich víc těch zrníček. No jistě, jsou taky červené a jahodám se trochu podobají. Můj průzkum se nejspíš ocitl ve slepé uličce. Myslel jsem si, že objevím bohatou a labužnickou kuchyni. Zatím ale vidím, že je velmi prostá. Přesto mi to tolik nevadí, protože hlavní je příležitost být s těmito neuvěřitelnými lidmi. Tak to je. Gurmánský zážitek nemusí být vždy na prvním místě. Jak se máš, Ismaili? To je pro tebe. Tak tohle je doslova uvítací výbor. Super. Nádhera. S Ismailem jsem se seznámil včera v jedné jídelně. Je to sběrač agáve. Z agáve se vyrábí tekila. Ismail vlídně souhlasil, že s ním budu moct strávit celý den na poli. Píchnul jsem se. To je děs. On má už 3? A já ještě ani jednu. Ale já jí dám, co proto. Ismaili, tomuhle se říká piňa? Ano. Protože se to vážně podobá ananasu. To jo, a je z toho tak litr tekily. A jak dlouho to trvá, než je můžete začít sklízet? Tak 6-10 let. A agáve se sklízejí vždycky v lednu? Ne, sklízejí se po celý rok, což znamená 350 tun. Dobře, takže se čeká 6 let, než se začnou sklízet, ale pak se maká pořád. Nejde mi to. Jasně, už to chápu. Dobře, jasně.
Už mám křeče a taky pochýře. Ale určitě se mi to povede. Ale proč mi to nejde? Proč? Celý se třesu. Tohle je teda souboj. Tělo na tělo. Už je to dobrý. Sleduj. Povedlo se mi to. Ale veš. Nabod jsem si nohu. No jo, je to vážně tak? No je doba oběda a oni mi řekli, že chybí ještě jedna ingredience, a to tenhle nopal. Lidi nejenom, že pijí jeho šťávu, ale dokonce ho i jedí. Tady toho je nejmíň pro tři lidi. Můžu vám říct, že člověk musí mít opravdu hlad. Tohle není jako skočit si na babičinu zahrádku. No teda, to je ale vůně. My tomu říkáme vale madre, když ti matka vaří a ty jí řekneš, mami, je to dobrý, ale už na to kašlu. My to říkáme nějak podobně, je to úplně totéž, víš? Super. Tak to je super. Pečený nopál, uvidíš, jak ti to bude chutnat. Tak to je paráda. My děláme totéž s bramborami. Takže můžeme ten pečený nopál ochutnat? Takhle? Trochu to připomíná pečené papriky. Je to kyselější, ale vynikající. A teď se tam nakonec přidá ten nopál nasekaný nadrobno. Všechno? Všechno. A tohle taky všechno? Ne, ne. Tak mi řekni, jo? Už to je? Jdeme na to? Budu servírovat. Dva, jasně. To je vynikající. Tortilla se mění v talíř, který se nakonec sní. Tak já si taky nandám. Voní to přímo božsky. Je to dost horké. Ale jdu do toho, protože už nemůžu odolat. Mám hlad jako vlk. Mám pocit, jako bych měl v puse mexickou vlajku. Jsou v tom všechny barvy. Zelená z kaktusu, červená z rajčete a bílá z brambory. Ale je to vynikající. Pánové, mám tady pro vás menší překvapení. Tohle je mirabelkový likér od dědečka. Podívejte, je to 30 let staré. Přivezl jsem to z Francie. Chtěl bych vám tím poděkovat, že jsem mohl objevit vaši úžasnou tekilu. Ne, na ex, jo? No jo, exnul to. No tak jo. Trochu to drhne. Je to moc silný? Ale ne. Super, děláš to jako s tekilou. Kdyby to děda věděl, asi by se obracel v hrobě. Je to prostě chlapský pití. Salud. Teď mám namířeno do města Puebla, které se nachází asi 100 kilometrů od hlavního města. Jelikož Mexičané nejraději cestují autobusem, udělal bych chybu, kdybych to taky neskusil. Jen málo které mexické město si zachovalo tak silný španělský vliv. Je tady přes 100 kostelů, především v historickém centru. Obyvatelé jsou zanícení katolíci. Dodnes udržují se Španělskem velmi úzké svazky, až člověk začne pochybovat o jejich patriotismu.
Dostalo se mi obrovské pocty, že zde mohu být se dvěma jeptiškami. Naučí mě připravovat národní jídlo. Právě jsme na trhu a máme dlouhý seznam toho, co všechno potřebujeme nakoupit. Kuřata? Vypadají dobře, co? Kolik jich koupíme? Dvě? 2 kila? Tady mají všelijaký papričky. Ty nejlepší jsou tamhle. Nejlepší kvalitu mají Mulato Grande. Tenhle recept se nebudu učit od dvou jeptišek, protože jsem se ocitl v nejkatoličtější zemi na světě, ale protože tohle jídlo v 17. století vymysleli právě jeptišky. Tehdy jsem měl dorazit španělský arcibiskup. Jeptišky byly vyděšené a nevěděli, čím ho uctít, a tak si řekli, musíme mu připravit specialitu s co největším množstvím ingrediencí. No a aby to na poslední chvíli ještě vylepšili, přidali do toho trošku čokolády. Je to sice neuvěřitelné, ale stalo se z toho národní jídlo. Tentokrát moc nepočítejte s tím, že vám prozradím recept na kuře v čokoládě. Jsou v tom mandle, arašídy, banány, kuře, hřebíček, sezamový krém, skořice, čokoláda. Prostě na jeho přípravu potřebujete nejméně 30 ingrediencí. Navíc připočtěte čas věnovaný nákupu a tak strávíte celý den krájením, krájením na drobno, krájením na plátky, smažením, mixováním, vařením, opětovným mixováním a to vše s mimořádnou pečlivostí vzhledem k množství přísad a době vaření. Pravda je, že jeptišky na to asi mají času dost. Když si ale představím pracující matku s dětmi, tak ta se do něčeho takového asi hned tak nepustí. A poslední tak štětcem čokoláda, ta opravdu přijde až nakonec. Dává se jí tam ale malinko, jinak by to bylo kuře v čokoládě. To je pravda. Člověk by totiž řekl, že ta omáčka je hnědá kvůli čokoládě, ale není to tak. Je hnědá kvůli tomu, co jsme do ní všechno dali. Ta čokoláda je spíš taková legrácka. Mám ještě čas připravit menší dezert? Ano, máme na to čas. A který míchejte? Dobře. Abych jeptiškám poděkoval, že mě naučili vařit tohle národní jídlo, rozhodl jsem se, že jim připravím čokoládový fondán. Na 12 čokoládových fondánů potřebujete 300 gramů čokolády. Pak budu potřebovat ještě 100 gramů másla, 200 gramů cukru, 2 vajíčka. Všechno to zamíchám, abych získal homogenní směs. A pak přidám vajíčka, až jich tam nakonec bude 8. A je to. Teď ještě zbývá přidat 2 vrchovaté polévkové lžíce mouky, čokoládu a je to. Emílie, pojďte se podívat. Už to takhle teče. Je to francouzská čokoláda. Tak. A je to. Teď to dám ještě sem. Teď pomocí metly našlehám šlehačku. Ještě jde o to, v jaké to děláte teplotě. Normálně to ručně trvá 4 až 5 minut. Dneska mi na to ale stačily 3 minuty. 3 minuty. A teď ještě zkouška, jestli se to podařilo. Takhle. Trochu Coca-Coly. Takže tohle je národní jídlo a tohle je národní pití? Paráda. Ještě pár opražených sezamových semínek. Tak to je zázrak. To není zázrak, to je přímo boží.
Jsou v tom všechny ty chuti. Z kořice, hřebíček, mandle, arašídy. A navíc se to pomaličku vařilo. Pomaličku, pomaličku. Je to moc dobré. Počkejte, hned jsem zpátky. Jdu pro ten dezert. Vypadá to báječně. Je to přesně tak, jak jsem to chtěl. Okamžik pravdy. Půjde to vyndat? A je to... Podívejte. Podívejte, jak je to nadýchané. Tak, a můžeme to odnést. Pak připravím ještě druhou várku. Tak si nechte chutnat. Je to vynikající. Ta čokoláda je opravdu skvělá. Je to skvělý. Jak se ten dezert jmenuje? Čokoládový fondán. Čokoládový fondán. Muy rico. Adios, au adios. Muchas gracias. A Guadalupe, adios. Muchas gracias. Adios. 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 Amelia, adios. Muchas gracias. Muchas gracias. Adios. To je ale vedro. Právě jsem totiž na Yucatánu, v kolébce Májů. Teprve tady jsem zjistil, že tu dodnes existují malé majské vesničky, které si zachovaly nejen svou integritu, ale také své zvyky. Do nichž samozřejmě patří i specifická kuchyně. Uteče nám, uteče! Je to naturalistické, ale zároveň ohromující. Ach jo. Pane Bože. Poprvé takhle zpracovávám prase. Tady je to ale spíš divočák než normální prase. Není to jako náš růžovoučký pašík skoro bez štětin. Už před svou cestou jsem toho o Májích věděl docela dost, především díky svému učiteli. Znal jsem Máje, jejich pyramidy, jejich obětní rituály a Hernána Cortéze a všechny tyto představy se mi v dospívání honily hlavou. Asi by bylo lepší ho pověsit. To bude dobrota. Spíš si připadám jako na zahradě u babičky při přípravě nedělního oběda, než jako na etnologicko-kulinářské výpravě. Dochází mi, že Májové jsou dnes už vlastně jako všichni ostatní Mexičané. Žlučník. Žlučník? Tak to je bez diskuze, ten musí ven. Chlácholí mě alespoň to, že indiáni dodnes používají recept svých předků. Tohle je vepřové sádlo, že? Jo, je to vepřové sádlo a nádherně to voní. To je něco. Je to dobrota. Listy se tak alespoň nepřichytí. Bez toho sádla by se spálily. Pak se tam naskládají banánové listy. Takhle? Je to dobře? Aha, musí se to víc připlácnout.
V pomerančové šťávě pak rozmícháme tuhle pastu. Je to směs pepře, hřebíčku, česneku a oregana. Recept, který se obejde bez papriček. Je v tom jenom pepř. Tak to je něco. Poprvé za celou dobu, co jsem v Mexiku, budu jíst něco, v čem nejsou papričky. Teď se maso zase zakryje listy, aby se na ně nedostala hlína, až ho zahrabeme. A je to. Super. Teď už je znát, že je v tom ten pašík. To je paráda. Je slyšet, jak v tom praská. Musí to být co nejlíp hermeticky uzavřené, aby z toho neunikala pára. To jídlo, které tu teď připravujeme, se takhle dělá už přes 1000 let. U příležitostí křtů, svateb a tak. V téhle oblasti Mexika se takhle jí nejčastěji. A je to. Super. Za 3-4 hodinky to vytáhneme a můžeme si pochutnat. Umírám nedočkavostí. Už teď mám hlad jako vlk. 5, 6. Je to ještě teplé? Je to přímo žhavé. Opravdu hodně žhavé. Jako sopka. Ty listy banánovníku přitom předají svou chuť tomu vepřovému. Super. Nádhera. To je fantazie. Nes to opatrně. Pozor, je to horký. No, to tedy je. Hodně žhavý. To bude teda něco. Krásně to voní. Páni, vidím tam ty ledvinky. Panečku, to je přímo božská vůně. Tak takovouhle dobrotu si nemůže dát hned tak někdo. Musíte chytit prase, zabít ho, rozbourat ho, připravit řezavé uhlíky a dělat ho 4 hodiny. Ale můžete si ho připravit večer, dát ho přes noc dělat a sníst ho až na zítří v poledne. Takhle to ještě zakryjeme a můžeme ke stolu. My Májové jsme zvyklí jíst to takhle. Maso nabereme tortilou a všechno si to dáme do pusy. To dobrá. To znamená, je to dobrý. To vepřové je opravdu jako dort. Jen se rozplývá na jazyku. To je tajemství každého jídla, které se připravuje dlouho. Na malém plameni co nejdéle. My ve Francii děláme kýtu 7 hodin. Májové to vepřové dělají 4 hodiny a nedá se to slovy vyjádřit. S těmi listy banánovníku, pepřem a touhle božskou omáčkou je to skvělé. Když už jsem svůj průzkum začal na kalifornském poloostrově na západě Mexika, musel jsem ho skončit na druhé straně, to znamená v Karibiku. Rozhodl jsem se svou cestu zakončit na Cozumelu. Cozumel je ostrůvek uprostřed Karibiku. Je to tady učiněný ráj. Člověk má pocit euforie, štěstí. V každém případě jsem se rozhodl podělit se s vámi o jednu další dobrotu. Ceviche. A navíc nic snadnějšího na přípravu už snad ani neexistuje. Nejdřív si musíte opatřit rybu s pevným masem. Teď ten filet takhle naškrábu.
Když tady mluvím o rybě s pevným masem, tak se mi tady v Karibiku poštěstilo sehnat kanice, ale vy můžete použít tresku nebo kambalu. Nejdůležitější ze všeho ale je, že ta ryba musí být super čerstvá. Teď použijeme trochu guacamole. Hlavně se s tím nijak nestresujte. Nejdřív si sežeňte dobré avokádo, pak jedno menší rajče, bílou cibuli, plátek limetky a je to. Na avokádo nanesu naškrábanou rybu, asi tak půl centimetrovou vrstvu. Pak na to nastrouhám trochu česneku a trošičku čerstvého zázvoru. A nakonec tam dám trošku té nakrájené bílé cibulky a rajčete. Pak ještě špetku nakrájeného čerstvého koriandru a už to skoro je. Teď to ještě trošku okořeníme, ale není nic jednoduššího. Použijeme šťávu z poloviny limetky. Ta je kyselá a to maso jí nasákne a já ho pak můžu jíst takhle syrové. Přirozeně trošku olivového oleje, bez něhož se v Mexiku neobejdete. A je to okamžik pravdy a odhalení. Tadá! Ochutnám to na vaše zdraví. Zapomněl jsem na poslední nezbytnou ingredienci, abyste si rybu mohli opravdu dokonale vychutnat. Na českém znění spolupracovali Renata Jarošová, Ondřej Novák, Zbyšek Horák, Petr Gelnar, Helena Brabcová, Jaromír Meduna, Marie Tomsová, Zuzana Trimlová, Petr Lenděl, Alena Veverková, Daniel Macho, Václav Kvasnička, Vladimír Tišnovský a Jitka Vacková. Česká televize 2013.